Dráčik včera doskladnil 151 za 750 korun za booster bundle. A všiml jsem si, že v Pokémonních skupinách se teďka roztrhla diskuze, že jak je to možné, že oni můžou prodávat booster bundle za 750, zatímco na ostatních e-shopech je to za 1500 plus. Já, jelikož ke mně se ani jeden balíček 151 nedostal a chtěl bych se s Verčou jeden alespoň otevřít, tak jsem hnedka volal do Dráčiku, jestli teda mají ještě alespoň jeden balíček. Samozřejmě, že ne, ale zkusit jsem to musel, chápeš? Napiš, jestli si ty chtěl vychytat aspoň jeden ten booster bundle. A ještě by mě zajímalo, jestli oni mají třeba nějaké omezení na to, kolik kusů můžeš koupit, nebo jestli tam prostě přiběhl jeden týpek, nabral jich 5, odjel do dalšího nejbližšího Dráčiku, tam nabral dalších 5 a takhle objel všechny Dráčiky a prostě vychytal všechno. A prostě tady o tom přesně mluví týpek, jo? Že dobrý den, chtěl bych poprosit jako krabičku tady pro prosynka a prodavačka mu na to řekla, že jim to chodí jedenkrát až dvakrát týdně, ale že tam vždycky čeká nějaký týpek, který to všechno vykoupí, prostě automaticky po otevření, jebe